Ahoj, David, EU Runner. Zdravím vás z Prahy a běžím směr Náplavka do prodejny Top 4 Running, kde se dneska budu testovat boty Asics Nova Blast 4. Já jsem do loňského roku Asicsy nikdy nenosil, ale loni jsem si zkoušel model Magic Speed 3, což jsou karbonky za poměrně slušnou cenu, a já jsem hrozně překvapený. Ta bota mi fakt sedla a vyhovovala mi, takže jsem si říkal, že vyzkouším ještě něco dalšího od Asicsu. No a když jsem teďka dostal avízo, že se v Praze budou testovat Nova Blasty, tak jedu sem. Nova Blasty jsou poměrně nový, vyšly teďka 1. prosince 2023 a dosavadní recenze jsou spíš kladný. Lidi si hodně chválí pohodlí, že se to přizpůsobí každý velikosti nohy, což je výborný, že je tam nějaký stretchový sršek. Hodně to chválí na rychlejší běhy, nebo doporučují to na rychlejší běhy. No a říkají, že to je dobrá stabilní bota. Tam jediný nevýhody, co říkali, že na mokrém povrchu to můžeš klouznout. To byla první věc. A druhá věc, někdo si stěžoval, pár lidí si stěžoval, že to neodráží energii tak jako ty karbonky. No ale to je asi jasný, že jo. No takže se těším a uvidím, co mě čeká. Jinak jedna taková zajímavost. Asi víte, že Asics je japonská značka, ale ta zkratka Asics je v podstatě zkrácením latinského sousloví Anima Sana in corpore Sano, což znamená ve zdravém těle zdravý duch. Máme za sebou první 2 kilometry a zatím jsem maximálně spokojený. Boty parádně tlumí, noha v nich sedí dobře, je stabilní, nijak se nevrklá, takže jako zatím paráda, já si nemůžu na nic stěžovat. Výborná, příjemná bota a jako tréninkovka úplně ideální. Tak jo, Asics Nova Blast 4 mě příjemně překvapily. Běžel jsem s nima asi 8 km takovým poměrně svižným tempem. Občas jsem tomu vyloženě osolil a běžel jsem hodně rychle, abych to otestoval. No a ty boty jsou fajn, jsou pohodlný, stabilní, nikde netlačí, noha v nich perfektně sedí, takže jako tréninkovky na silnici jsou pro mě úplně ideální boty. Určitě je doporučuju. Kolegyně vedle mě, Iva, si stěžovala, že je to na ní moc tvrdý ta bota, jo? Takže nevím, těžko říct, ale já samozřejmě znám měkčí boty, když jsem běhal v Nike Invincible nebo v něčem podobným, tak to jsou vyložené měkoučký papučky, tohle je trošku tvrdší, ale je to dostatečně měkká bota, líbí se mi, sedí mi, je stabilní, prostě nemám co vytknout, takže jako tréninkovka za mě dobrý, doporučuju. No a nezapomeňte, že s kódem EURUNNER máte u Top 4 Running 5% slevu, tak toho využijte. Všechno vám to dám do popisek videu. Takže pro dnešek je to všechno. Mějte se hezky a příště ahoj.